song after song with the I've been wrong out of line like I don't read the signs. I'm so done with the lies, that's why I ain't got no time. Ahoj, jmenuji se Anet Antosova, všechny vás zdravím a vítám a především zvu na lekce twerku, které vedu zde v Moving World Prague, tanečním studiu. Kdo se chcete přidat, neváhejte, budu se na vás těšit. Pojďte se cítit sexy.